Takže čus, vítám tě dalšího videa tady z VTLS a dneska jsme zase na jezdničce a jak si můžete všimnout, dělám kuriéra na kole asi po roce v LS, protože moje kuriéra v SF nešlo dělat, protože tam už nebyly žádné motorky. A je teď zvýšená odměna, takže 3000 úplně akorát, takže dneska si něco povíme o nových věcech na VTLS, prostě potom vám ukážu takovou novou věc, která byla přidána za chvilku. Vlastně takový kufr do auta a ještě musím poděkovat hráči Markus SVK, který mi věnoval LVPD ze Spec 53, což je ta modrá, i s tou skřínkou vevnitř, prostě úplně full foto, takže za to ti děkuju. A kdybyste mi chtěl někdo zase poslat nějaký donate nebo něco takového, něco mi věnovat, bo jsem zase more, bo zase nemám peníze, tak klidně, víš co, taky vás zmíním ve videu, takže tak. A hodně lidí se mě ptalo na NB, co teďko mám a co jsem dostal, more. Udělal mi to Mike, což je vlastně moderátor, nebo možná už admin, nevím, co je Mike. Je to pičus, ne, je to moderátor, takže mám NB od Mike'a, bo pičo, už mě ten to základní getáčko přestal bavit, jde to nuda. Prostě bez těch grafických úprav, tak, takže mám NB, mění mi to prostě jenom dole do dálky a jinak grafiku skoro vůbec, ale vypadá to dost v klidu, podle mě. Úplně tak akorát a někdo mi píše, co se propustíš mě, teď nemám čas, navíc mám u sebe jenom 12, takže pas. Každopádně teďkom zase na nule, budu prodávat vesnici konečně, mám to domluvené, týpek teďkom prodává CZK, takže až to budu mít, tak to bude lačes, budu mít zase nějakých 200 mega, s těma 200 mega absolutně nevím, co budu dělat, ale furt lepší, než more jezdit s 20k a mít vesnici, která vlastně ve výsledku k ničemu, takže těch 200 mega někam zainvestuju. Píče, spadl jsem z toho kola. Si pamatuju, jak jsem tady přímo na tomhletom kole jezdil úplně na začátku, jak jsem ještě, nebo ne, že nebyl, ale mám pocit, že jsem ještě nebyl, nebo jsem o tom neviděl, jak byl, jak jsem vždycky, jak, prostě z začátku, jak jsem začal dělat kurýra. To bylo vždycky tady v LS, boom, a po večerech 3 hodiny, tady kurýra na BMXku a teď jsem nějak top 10 mode na kole, víš co, je to vzdálenosti. Na tom kole to je lepší, ono to je větší prdel, to můžeš si dovolit vzít, udělat to, víš co, boom, plesk, skočíš, rozskočíš se, přeskočíš auto a nemusíš jak na té motorce furt tam more speedovat, i když tady sice taky musíš tohle to dělat, ale prostě můžeš si přeskakovat auto, můžeš si přeskakovat z tanky, je to prostě lačest. Na té motorce to je někdy fakt nuda, no. Podíváme se do jméno news. Přidány NPC k závodám v Mincovně v přístavu v SF. Přístav SF Fest, to je tam, jak je ta velká loď, no. Dneska jsem dohrál San Andreasku asi po čtvrté nebo po třetí na mobilu, pičo. More, tak to dopadne, když máte 9 hodin a máte more 6 hodin z toho volných, takže jsem to zase dohrál. Každopádně půjdu vám asi ukázat teďkom tu skřínku, protože si myslím, že tohle je jeden z nejlepších eventů, který za poslední rok byl přidán. Protože prostě si můžeš uložit zbraně do auta, víš co, prostě skřínka, jak máte v domě, tak tu máte i v autě, no. Do toho levu bude to pěkně zapadne, ale chtěl by to ještě nějaké takové podobné auto. Vím, že kdysi mi hráč, já mám přátelích, zahradník, milionér, ten mi kdysi daroval FTLSPD ze Spec 210, speckové, ale taková ta hnusná specka, to bylo lačes. Ale to je nejhorší LSPD, nebo ne, že nejhorší, ale nejhorší se prodá. Já si vím, že to auto vypadá úplně stejně, jak prostě specka normálně z shop, prostě z webu, za 160 CZK nebo kolik tam stojí. A teď prostě to máš, že prostě 50 mega za to někdo chce, víš co. Většinou se to prodávalo za 40, za 50, já jsem mi se to jednou povedlo prodat nějakému Varezovi za 80, ale to je většinou hodně o štěstí tohleto, no. Musíš vědět, jak na to. Každopádně mě to na tom kole zašlo bavit, jo, já jsem vlastně chtěl ukázat tu skřínku, takže tam skočíme. Přemýšlím, že teďkom našetřím peníze a koupím nějakou uličku nebo něco v LS, bo jsem dlouho nekupoval žádné takové normální domy v LS, nějakou El Coronu nebo Willowfield. Strašně dlouho jsem neměl takové normální domy, vždycky jenom ty drahé a to už mě prostě přestalo bavit. Mám ode samé drahé domy, ale nic normálního nemám, jo, tady je to moje LS, půjdu. Fest, hele, já si to loknu. A teda tady je to LVPD moje. Trošku tady odjedu, mám boce, všechno, jo. A teď bum, jo, čum. Uložit zbraně a tady se ti prostě ukáže tvoje zbraně, jo. Třeba vezmu tady plamenomet, uberu nějakých třeba 15 ammo, nastříkám to tady prostě, jo, bum.
a hoří, jo, ču, vezmu ještě nějakou zbraň, třeba hasicí přístroj a půjdu to uhasit, víš co, ať prostě vidíte, že to není žádný fake, že prostě, že to je prostě super. Líbí se mi mega ten update, myslím si, že fakt jeden z top nových updateů teďkom na VTLS. A prostě tu jde jenom vidět, jak prostě VTLSko je oproti super pařbě a SFRF jdu popředu, protože takovéhle updatey se stávají málo, no. Každopádně, teďkom na VTLSu pořád hodně hračů, je mi teďkom 200 nějak stále aktivně. Teďkom jsem víceméně aktivní, hraju tu tak jednou za dva dny většinou. Teďkom jako čas je, ale moc se mi teďkom nechce. Bo teďkom je hodně plánů, mám teďkom v reálném životě, takže na GTAčko moc nezbývá čas. Ale vždycky si zahraju, víš co, třeba tu přijdu odpoledne, teďkom kolem půl šesté, šesti, sednout si, víš co, pokecat s typkama na TSku a tak, je to nejlepší takový ten chill. Nikdy jsem, nebo nikdy, jako tryhard jsem to moc, ale teď už moc, asi ne, no. Každopádně podívám se lomeno job, lomeno stats. Mám 12698 a topka je lomeno joby 13 000, no. Takže 300 zoků mi chybí do topky, no. Tam ten typek more je prostě člověk, který more mě sleduje asi 3 roky na YouTube, víš co, a prostě začal to dělat jenom díky mě ten job a prostě udělal víc zkušeností než já, no. Už jsem tu topku měl dvakrát mi ji přebrali, ale tak nevadí, no. Si pamatuju, jak ji měl ještě Pantocha, nebo Pantocha se jmenoval předtím, teď nevím, jak se jmenuje. První měl boss, mám pocit, pak ten, potom jsem ji měl já, potom on, pak zase já, teď má zase on, no. Pamatuju si, že mám topku i na nejvíce hráčů v domech, mám pocit. Nebo byl jsem prostě, nemám jakoby topku, ale prostě Roxman už nehraje a já mám jenom o trochu míň jak on, takže se v lomeno to většinou ukazuju já. Návštěvníků, domech. Neukazuje to tady, najdu to. To by mělo být někde tady. Top statistiky. To ne. Minihry. To asi taky ne. No, sedu na to. Prostě několik týdnů se ukazovalo, že prostě mám tu topku a přitom jsem prostě druhý. Víš co, to se tak stává, když ti radši jsou neaktivní. Prostě víš co. Každopádně vlastně, kdo by to neviděl, tak když máte topku, tak vlastně nic vám to nepřinaší, jste jenom prostě vlomeno top, jinak prostě hodně lidí si myslí, že když jste topce, tak za to dostáváte nějaké peníze nebo co a prostě nevím co, nějaký poplatek nebo co, vůbec nic, prostě nic z toho nemáte, jenom jste vlomeno top, no. To víceméně k ničemu, ale když už tu hrajete třeba jak já, prostě 3000, 4000 hodin, tak vlastně už potom chcete mít prostě nějaký odkaz, kdybyste přestal hrát nebo tak. Prostě někdo má, každý, kdo tu má třeba na 3000 hodin, tak vždycky dělá nějakou topku, no. A myslím si, že by to taky mělo být, protože vždycky, když už prostě na nějaké hře odehraješ 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 hodin, tak už bys prostě měl na té hře zanechat nějaký svůj odkaz a ne prostě jenom prostě hrát a nic. Každý na to má svůj vlastní názor, ale tak já si myslím, že i tyhle ty videa, prostě co natáčím a tak, za pár let, prostě třeba za 10, za 12 let, když už ho tlusko nebude, tak prostě pořád budou dobrou vzpomínkou, protože když si tak, nebo možná Votlovsko bude, možná nebudu já, víš co, to je otázka, ale myslím si, že prostě Votlovsko vydrží ještě hodně dlouho. Myslím si, že těch 6-7 let by to ještě vydržet mohlo, no. Oproti SFRF do more, které bez tak za rok, nebo za rok ani ne, za půl roku zkrachuje more, anebo proti more Superpařby, kde 2 roky nebyl žádný pořádný nový event, no. Takže tak. Jinak teďkom žádná změna v majetku, vlastně vůbec žádná, no. Mám pořád tamto nové paradiso, to mám vlastně už tak týden nebo dva. Teďkom budu prodávat tu vesnici, teď nevím kdy, bo on prodává CZK, ten daný člověk. A až budu mít ty CZK, tak z 200 megapiče přemýšlel jsem, že bych ještě nějak vykutil 40. A chtěl jsem kupovat jednu uličku, ale to jsem nakonec spásnul. Takže ty peníze asi hodím do sejfu, protože bych je jinak prohrál. A budu čekat, než někdo bude prodávat něco speciálního. Nejlepší by bylo, kdyby pičo ještě někdo prodával Paradiso, ale pičo,
To je tak těžké more sehnat teď paradiso, bo já mám 3 a jich je tam tak 7. Ačkej, to spočítám. Raz, dva, tři, čtyři, raz. Já mám 3 ze 7, no. A pak to tam má Munasev, ten nehraje. Cicero má 2, ten taky nehraje. A potom ještě ten, no, Dropsik, a tomu jsem to prodal, já. Takže Dropsik, takže vlastně nikdo, víš co. Munasev to neprodá vůbec, ten možná tak za 500 mega, víš co. Potom to tam má Cicero, ten to vůbec neprodává, jo, a ještě jeden má Jarvela a tak Ripple, víš co. Prostě tam jsou ty domy, které tam jsou, a jak ti hráči mají úplně dlouho, tak prostě ty domy se mohl mít jeden za 20, druhý za 25 mega, v té době byla chyba úplně, že jsem to nekoupil, bo v té době ty domy, co tam jsou, co teď mají cenu 300-400 mega, měli v té době cenu, nevím, třeba 15-20, víš co, tak když si to bylo úplně jinak. Tak jak teď Richmond, jo, se podívej, ty malé domy, co teď byly asi před rokem dvoma přidány do Richmondu, takové ty hnusné, co mají spec CP pod domem, takové ty odporné, co jsou vždycky v takovém zakopu, tak ty, jak se přidali, tak měli cenu 1 13, 14, 15, 16, do těch 20 mega, no, a teď se prodává jeden za 60, jo. Jako je to dobře, že ta ekonomika takhle roste na tom serveru, protože jako nikdy nevíš, čum, koupíš třeba nějaký dům, koupíš teďkom El Coronu, jo, třeba nějakou, nevím, kolik to může stát, třeba 25 mega, víš co, a prostě za rok přijdeš a máš 37 třeba, víš co. Prostě takhle to jde. Já jsem udělal chybu, že jak já jsem měl tady v lese 24 domů kdysi, jo. A když jsem si to prostě prodal a dělal jsem topku na more nejvíc peněz a také pičoviny. A ve výsledku je to úplně hovnu. No, nebo jsem si měl nechat čup. Já jsem měl kdysi 13 speciálních aut. A prostě kdybych to teďkom prodal, teda v té době jsem to mohl prodat třeba za miliardu, jsem je prodal všechny, jo, jestli si dobře pamatuju, jo, fest za miliardu. Všechny policejní auta nebo všechno jsem prodal dohromady za miliardu. A teď kdybych to more, jsem udělal úplně chybu, bo jako dopředu jsem to nemohl vědět, víš co, ale teď kdybych to začal prodávat, tak bych z toho měl tak 4, víš co, třeba 3,5 miliardy bych z toho měl, no. A to už by bylo trochu jinak, no, ale co chceš dělat, jsou líkat ti penězi, víš co, už teď jsem more nejbohatší na serveru, víš co. Ale to všechno je to jenom tvrdá dřina a tvrdé hraní a tvrdé sezení u kompu. Ale tak prostě musíš to mít v hlavě, jak vydělávat na tom serveru, víš co. Berny teďkom 750 mega, víš co. Berny to je taky takový nerd, no. Každopádně to je prostě, to jsou prostě hráči, kteří už ví, jak vydělávat, víš co. Musíš to mít trochu v hlavě. Máš mega, prostě máš nějaký tip na prostě na los, víš co. Máš to nějaké propočítané, víš co. Každý má svoji taktiku na losy, víš co. Co z mega, more, chápeš, nic toho nemáš, tak pojď vsaď na to loto, víš co, když si věříš, tak to padne, víš co, bum, máš 45 nebo 22,5 mega, máš 22,5 mega, hele, tak hraje malé loterky, víš co, každé kup 30, víš co, 30 losů, máš 9, 9, 4,5, víš co, padne ti třeba 9 a 4,5, víš co, no dobré, chápeš, jsi v minusu, potom, úplně teďko mi nějaká špatná řada třeba o 45, víš co, třeba padne 1, 1, 1, 1, 1, víš co, koupíš třeba 40 až 50, 10 losů, boom, si v profitu, víš co. A takhle, nemůžeš to brát pořád tak, že more kupovat loterii úplně naslepo a vůbec o tom nic nevědět, víš co. Všechno to je prostě jenom o taktice. Jsou úplně hloupí hráči, co si myslí, že to padá úplně nahodně. Ono to sice může padat nahodně, ale prostě nikdy se nestane, že padlo třeba 20 krát po sobě prostě stejných čísel. Vždycky to padá prostě, máš třeba pravítko, víš co? A prostě budou nahodně na to padat nějaké kuličky. A jednu to spadne jedna, potom třeba 7, víš co? A je to 1 až 10, tak 1, 7, 4, 4, 1, 8, víš co? Třeba takhle, tak to padne, víš co? A prostě nebude to padat pořád vedle sebe, nebo je malá prostě pravděpodobnost, pořád to padá prostě nějakým systémem. A ty když máš nějaký svůj zvolený systém a prostě držíš si ten systém a padá ti to, víš co, jaký ty máš ten systém, tak prostě se to stane, protože každý má prostě na to svou jinou taktiku, víš co. Byli tu hráči more, kteří prostě prodělávali pořád v lotu a všechno prohráli třeba jako Snakes, víš co. A jsou i hráči, kteří na tom pořád vydělávali a prostě do minusu se stali třeba jenom dvakrát, víš co. A to jsem třeba more, já, kdo to ještě hodně hrál, to třeba Nume, když si hrál hodně loto a takový lidi prostě, kteří už tu nehrajou, jich tu bylo víc. Teď si nedokážu vzpomenout na žádné jména. Měl se dolomeno milionáři. Tu není nikdo takový teďkom. Boss zkusil Morello to jednou a prohrál 300 mega, no, nebo kolik. Nevím, teď mě tu nikdo, teď tu není nikdo zrovna, kdo jako hodně hrál jako loto. Nevím, prostě chápeš, bylo tu hodně těch hráčů, kteří prostě se snažili
tou loterkou prostě se dostat dopředu a hodně, jako pomohlo jim to, no. Ty vole, tady jsem měl tenhle ten dům vlevo, tenhle vlevo, tenhle jsem měl. I tenhle ten, one, tady tu El Coronu jsem měl snad skoro celou, hej. Že tady tohle to jsem měl, to jsem dokonce, tady ten dům měl Ondra, ten jsem měl já, tady to má Tuxedo, jestli dobře pamatuju, ten už to má tak, už od začátku, co tu hrajem, no. Tuxedo, to je taky blázen, si pamatuju, jak on měl vždycky 1 miliardu, potom jsem ho já přeskočil a potom mě zahádně získal 20 mega, potom jsem ho zase přeskočil a měl jsem tu miliardu, tak půl roku, tři čtvrtě a potom nás to přestane bavit. Bo ty když máš tu miliardu, tak na tom serveru ani prostě nemáš co dělat, víš co. Ty máš miliardu, já jsem měl miliardu z aut, víš co. Měl jsem prostě markety, richman, víš co, a všechno ostatní jsem prodal, víš co. A potom jsem začal skupovat věci, víš co, a tak a máš lepší mít majetek. Nejlepší mít třeba u sebe vždycky 100 mega, kdyby na něco náhodnou do aukce, víš co, tam typek hodí do aukce třeba nějaký apec, třeba Elkvoje Brados od nuly, víš co, ty ho koupíš za 4, víš co, prodáš ho za 12, víš co, a takhle si to pořád navyšuješ. Je to na hovno být pořád bez peněz, bo když si bez peněz, tak si prostě nic, víš co. Nejlepší mít vždycky něco v záloze, i kdyby těch posraných 20 míčů, tak prostě je to prostě 20 mega, víš co. Nikdy nevíš, si pamatuju, jak jsem prostě jednou byl asi ve 4 ráno tady na Vatlusku a bylo na serveru 5 lidí a Borec dal prostě nějaký Arab, nějaký pičus prostě skončil Last Queen a zase byl na té zabíračce, víš co, a jaký pek Ripple prostě si toho, mu to asi nedošlo, dal od nuly prostě do aukce Last Queen, víš co, a já u sebe 200k, víš co, no a co se nestalo, já ho koupím za 100, víš co, chápeš. Last Queen v té době stal třeba 4 mega, ty třeba 10, chápeš, ale i tak, chápeš, prostě úplně blaznoviny to byly kdysi. Ve 4 ráno, jak se tu někdy, co se tu stavali za věci, šum, na serveru bylo třeba 10-15 lidí a ty si zabral prostě úplně všechno si zabral, byli jste domluveni a prostě ty si zabral celé San Andreas a až ty si zabral, tak si šel třeba, more, nevím, třeba podívat na film, mezi tím to zabral druhý týpek, který je v jiném gangu a takhle jste se pořád střídali, jo, třeba celou noc, víš co, nebo třeba celý týden, chápeš, když jste rádi takhle týden. A takhle si třeba za noc vydělal třeba 2 mega, víš co, a úplně lehce, pořád si prostě měl si jetpack, lítal si tam zpátky, byli jste domluveni mezi sebou, vydělávali jste oba dva, vyřešeno, víš co. Bo je nuda pořád zabírat, je nejlepší u toho něco dělat, druhý monitor, film, vole, nebo prostě v kuse honit kokot, prostě chápeš, musíš to mít nějak vymyšlené. Nemůžeš hrát 24 hodin v kuse a pořád getáčko, to tě přestane bavit a potom tu zase nepřijdeš měsíc, to je potom dojeb, když hraješ prostě v kuse, to, chápeš. Není to ono hrát v kuse pořád getáčko, nejlepší je prostě u toho něco dělat, třeba dívat se na film, psat si s kamoškou, hele jo, tohle chápeš, dojeb. Fuj, to je tak more kontrastní barva tohleto pičo, to je 155, mám pocit, se vůbec nehodí na ten taxík, také hnusné barvy, vole. Když to LVPD je v celku pěkné, pičo, je to v celku pěkné auto, každopádně hodilo by se ještě LSPD 53, no. To by bylo v celku lačes, nebo nejlepší pičo Police Rancher, ten jsem, on mi psal more, že si můžu vybrat jako jaké chcou a když jsem si asi měl zít Police Rancher, ten by asi ocenil víc než LVPD, no. Nevím, no, LVPD to je takové, že, jako super, no, vypadá to pěkně, nejméně asi, ale nejlepší, stejně si vždycky nejradši Police Rancher. Vždycky jsem chtěl ten černý odpesný, ale zbytečné. I černý LSPD jsem mohl mít, už jsem měl more, už jsem mohl mít tolik speciálních aut, ale stejně, když už tu hrajete prostě fakt dlouho, tak prostě ve výsledku je ti úplně jedno, jestli to má barvu červenou, žlutou nebo bílou, protože ti jde vlastně jenom o tom na to vidět, víš co. Čím díl tu hraješ, tím díl prostě se zvykneš na prostě luxusní domy a takhle, víš co. Čum, jak si třeba začínáš, tak si koupíš první dům v lese, úplně si myslíš, jak si úplně frajer. A potom tu odehraješ třeba o 1000 hodin víc, máš pořád ten stejný dům a úplně se za něho stydíš, víš co, že máš jenom tenhle, víš co, chápeš. Všechno to jde jenom o odehraném čase, o odehraných hodinách a prostě o stráveném času na tom Vatlusku, prostě o pochopení pravidel nepsaných a takhle, víš co. Kdo má lepší dům prostě, kdo má horší auto, víš co, takovéhle věci. Tenhle ten dům bych chtěl, jak si, ten je dobrý, jak si. Ale modern za něho bez tak chce úplně moc a vím, že ho taky za moc kupovali od toho Marshalla. Má je sice pěkný, ale radši za ty peníze, nevím kolik za to může ti tak 150, možná 200, nevím kolik by za to tak do piče chtěl, tak za třeba za 200 mega, co se dá koupit za 200 mega. No auto speciálně by asi teď moc nekupoval, to by si tak možná nechal darovat, more. Jinak speciální auto v dnešní době je úplně zbytečnost, co bych si asi z 200 mega udělal. Bych si asi koupil třeba uličku v Jeffersonu, víš co.
uličku v Jeffersonu jsem neměl tak rok. Si pamatuju, jak jsem měl 12 domů v Jeffersonu, pičo, to bylo lačes. To bych taky prodal. V té době 1 za 25, teď bys dostal za jeden tak 60, víš co. To úplně blaznové, to úplně blaznivé, jak se ty ceny vyšpaly nahoru. Jako je to dobře, ale je to i špatně, protože čum, tehdy si přišel, víš co, hral si třeba 500 hodin, boom, poslal si z liter, koupil si Jefferson, jo, třeba nějaký začátečník, jo, a měl si dům, víš co, boom, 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 hral si, zbavilo tě to. A jo, prostě máš dům Jefferson, víš co, můžeš dělat frajera a takhle, a teď, prostě teď si musíš poslat třeba 2,5 tisíce, víš co. A to už pro ty prostě začínající hráče už je moc, tisícovku to dostaneš do babičky, more na svačinu třeba, chápeš, nebo tak, ale 2,5 tisíce to už tolik nedostaneš, víš co, to musíš i zajít na tu brigádu, more, usekat to dřevo v tom lese, more, podělat, more, kamarádovi kolo, chápeš, to už není jenom tak 2,5, jednička to se vždycky sežere, vole, ale 2,5 to už je něco jiného, to musíš, more, točit třeba i drogy, chápeš, more, točit drogy, ať máš peníze na Vetulusu, taky řešení, víš co, ne, dělám si prdel, ale, more, vsadím se, že někdo už to tady na tom Vetulusku udělal, protože tady jsou, more, takový, někteří lidi jsou prostě k nepochopení, no. Když to žluté kolo je hezčí, škoda, že se to dodělá jenom tady na tom BMXku, protože to je v celku, jako není to na píču kolo, ale s mountain bikem by to bylo asi lepší, no. I když zase na druhou stranu to by bylo úplně lehké, protože mountain bike jede nějak 140 nebo kolik a úplně lehce se s ním skáče a všechno. Když zase BMX, to je prostě klasika San Andreaska, chápeš? Hele, tak, vezmu si nějaké peníze, kolik mi to padne. Ty piču, nějakých $400 nebo kolik, to je husté z nějakého dealera. Jo, to byl vlastně taky takový update. Že za dealera na zemi můžeš dostat nějakých hodně, prostě víc peněz, no. Doděláme tady těch 10 balíčků a pro dnešní video to bude tak akorát. No, to si děláš prdel, more, po druhé tu spadnu, no. No, tak skočíme ještě do toho SF, já mezi tím něco řeknu. A no, tak 25 minut, tak akorát, no. To je škoda, že tady tenhle ten dům, u kterého jsem teď byl, nemá CP, jo, čum. Tady vpravo, kdyby bylo CPčko, přímo tu a tady, jo, vem si, jo, všechno, bazén, dívej, jo. Pěkný domeček, jo, pěkný, jo. 3 patra, jo, 4. Tohle to je takový humus. Tohle to, kdyby mělo nějakou příchodovou cestu, by bylo lače. Tohle to jsou prostě hnusné domy. To prostě takové ty upláže, co prostě humusy. Tohle to vypadá celku pěkně, ale prostě není tu kde udělat CP. Tohle to nevím, to je také sračka. Tohle to je úplně more nějaké krychle a tohle to je úplně pěkný barak, no. Čum, nic vevnitř. Škoda, hele, mám 50. Zavolám si nějaké auto, uvidím co. A vezmu ten polis, ať ho ukážu. Je to prostě takové normální auto, no. Tady máme Zero, radši Matro než Skero, jako no. Radši Matro než Skero, to je dobré jméno, to celku dává smysl. Hele, za jak dlouho si můžu změnit nick? Za 19 hodin, no. Si tam nějaký nick úplně Bernie, Feťák 385 nebo něco takového, úplně mě nikdo nepozná. Že jo, Bernie, že jsi smažka? Co kdybys mluvil, ty zmrde? Nemluví, bez tak ví, že natačím. Nevadí. Bo, teďko vidím na druhém monitoru, že je přímo na tím spiku a není mutlý. Takže tak, no, hodím jim tady boce, ať se ti zmrdí napíchnou. Každopádně jo, pěkné, i s tím NB to vypadá tak nějak jako v klidu. Si pamatuju, jak tady kdysi to stalo tak 6 mega, 7 jo, a teď boom, 20. Bláznivé ty ceny, hrozné, no. Ale tak prostě, to no, pamatuju si, jak Ondra tady ještě dělal topku na farmáře, 1400 CZK normálně, že CZK, ZK, no. 1400 ZK na farmářově, já to jsem mu mohl na to pořád nutil, jak to dělá, bo on tu na Vetlusku vůbec nechtěl hrát, to vůbec nebavilo, já jsem pořád nutil, jak to hraje, já stejně to nehrál. Ale má tu nějakých 700 hodin, no, za ty roky. Natočím s ním asi zase nějaké video. A jo, myslím si, že more Ondra, to je prostě klasika, s ním jsem natačil úplně první videa, úplně dlouho zpátky, třeba 2015, ty vole no. Když jsem se díval na ty první videa, tak to je úplně trapas. 420 videí mám nějak, no, normálně na YouTube, chápeš? 420. Pff, ani nevím, kde tolik, odkud tolik videí mám, bo já mám prostě nějaký 150 mám z jedničky.
a nějakých 30 z S4, mám pocit, no a to máš 180 a co těch zbylých more 200? Nevím, no. Každopádně na YouTube to ukazuje 420. Divné, no. Ale tak stává se, možná tam mám, jo, tam mám ještě něco z GTA 5 a něco takového, no. GTA 5 jsem chtěl natáčet, ale to je zbytečné, bo prostě GTA 5 to už mám prostě úplně celou dohranou, úplně GTA 5 jsem dohrál snad 6krát. Tom, prostě online prostě to, o tom ani nemluvím, tam mám úplně všechno. Prostě tak, no. To je prostě pás GTA 5. Ale jsme u mojeho paradisa. Piču, petek, prostě zpomalený hlas. Hele, jsme tady. Nádherný dům, teď vlastně ty nové ty. Nové, ty žluté jsou podle mě ještě než předtím, no. Takže vám děkuji za video, za sledování videa a u dalšího videa se mějte. Zdarec.